Dobrý den, já vás vítám na mém kanále. Pokud mě znáte, jmenuji se CzechStudio.cz a zatím jsme nenatočili let's play, protože mám tady velký problémy s tím. No, tak jsem se domluvil, tak jsem se prostě shodli v tom s kamarádem, že se na to vyserem a budeme natáčet vlogy, házky, challenge a tak dále a tak dále. Taky, že no, to už jsem chtěl zakončit vyjmenovávání těch věcí, co budeme dělat. No, takže nevím jak vy, ale jestli máte trpělivost, tak mi prosím vás dejte chvilku času a jestli vůbec se mě, pokud mě ještě neznáte vůbec, tak mi dejte like, odběr, se vám video líbilo a teď vlastně chci oznámit nový vznik kariéry, který budu dělat hodně věcí podobných. No takže tohle bude pro dnešek všechno, mějte se krásně, snájte básně a čusáč.